Já vám přeji dobré ráno, je 25. února, můj takový docela další zajímavý den, jak asi víte, tak je For Fans a já mám ještě spoustu dalších věcí, které musím udělat, tak se pojďte podívat, jak tenhle den bude probíhat, protože bude celkem náročný. No, ale úplně teplo tady není. Jsem si před pár dny ještě přetočil video a teďka už jsem ho jenom uploadoval a nahrál tady na YouTube. Tamhle můžete vidět, že to je ze hry, když to ostří Quick Draw, tady máme název, tady máme všechno, vyjde to samo, tady máme úžasnou miniaturu, máme to všechno, takže už jenom klikneme na publikovat. Boom! A je to! Výborně! Objeví se na adrese někde, to je jedno. Každopádně, já si teďka potřebuji ještě dobalit nějaké věci a pak můžeme vyrazit na For Fans. Tak jo, měl bych mít všechno hotový, připravený, udělaný, uploadovaný, všechno potřebný baťohu, oblečení na zápas a tak dále, ale nečekaně jdu pozdě na sraz. Tak snad tam mě nebudou muset čekat půl hodiny. Tak jo, po dlouhý době tady mám další vstup. Jak asi můžete
slyšet, tak jsem docela vydechanej. Jsem teďka ještě běžel chvíli, protože viděli jste pár záběrů z For Fans. Moc ne, moc jsem tam netočil, protože tam vlastně ani nebylo moc co točit. Většinou by to byly jenom fronty lidí a to spíš asi nikoho nezajímá. Každopádně viděli jste tam taky nějaký, jsem hrozně vydechaný, nějaký ukázky ze zápasu. No, takhle, můžu se vymluvit na to, že když jsem byl druhý poločas v bráně, že jsem na to neviděl, protože jsem neměl brejle. Jo, pokud vím, skončilo to 8-2, nebo tak něco. Nevím, ale jakoby je to jenom přátelák, já to neberu nějak moc vážně, dělám to jenom pro srandu. Ano, byl jsem tam naštvaný, že mi to prostě nejde, protože to, co jsem občas nepustil, tak byly docela jako takový střely dost podivný, ale budiš. Každopádně jo, vy teďka nic nevidíte, za to se omlouvám. Ono tady není moc světlo, protože hlavně už je tma. Každopádně si jdu ještě teďka půjčit lyže, pak jedu na chvilku domů, tam totiž pokecáme s jedníma známejma a pak vyrážím zpět do Víru velkoměsta a to na after. Takže ještě mě toho docela dost čeká. Tak jo, úkol jedna splněn. Máme lyže. Jsem doma! Tak jo, tohle už bude ale závěr dnešního vlogu. Bohužel jsem to nestihnul natočit ten večer, takže momentálně, jak vidíte za mnou, tak už je zase tma, ale den potom. Já si tady ještě vařím oběd na zítra do školy. No jo, nemám obědy, jak se musím dělat doma. Každopádně, já doufám, že se vám video líbilo, jinak co se ještě teďka dělo, já jsem pak dojel domů, řešili jsme tady docela dost dlouho jednu jakou zásadní věc, ale o tom vám nebudu zatím nic říkat, nebo zatím vůbec ne, přitekaj mi těstoviny. Au, horký, hodně horký. Ne, dolů, slunce, ne, vytejká to všude. Dobře, to se stává. Utře to potom. Každopádně, já doufám, že se vám video líbilo, nebo ukážu, ano, je to opravdu všude vyteklý. Každopádně, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě hoďte palec nahoru, pokud máte nějaký otázky, dotazy, pište dolů do komentářů a pokud mě neznáte, tak určitě budu rád, když dejte odběr. Nedořekl jsem to předtím, na after jsem nakonec For Fans nešel, nevím, neměl jsem na to, byl jsem nějaký unavený a tak. Každopádně, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa a adios.